Ahoj, já jsem Nikol a v dnešním už druhém díle o modulárech si povíme, co je potřeba na začátek. Když se začnete zajímat o moduláry, tak koukáte na obrázky, kde jsou obrovský megasystémy, který stojí ale tisíce eur a vy z toho máte akorát pak depku. Já vám ale prozradím tajemství, který se asi jinde nedozvíte. A to je to, že není potřeba, abyste utratili celoživotní úspory na to, abyste měli super modulár, s kterým bylo zábavy. I se dvěma nebo třema modulama může být velká paráda. Nejdůležitější je ale na začátek si uvědomit, k čemu chci svůj modulár používat. Když v tom totiž nemám jasno a začnu stavět celý systém, tak pak skončím u něčeho, co je velký, drahý a většinou to nic pořádně neumí. Váš modulár pak může být drum machine nebo třeba monofónní synťák, anebo třeba úplně nejlepší efekt, do kterého nastrkáte ostatní nástroje a modulujete v něm. Nebo to třeba může být dronovací noise mašina, anebo třeba šílený theremin. Úplně cokoliv vás napadne. Modulů je spousta druhů a je jednoduchý se v tom obrovském množství ztratit. Některý výrobci to řeší tak, že předpřipravují své systémy, který prodávají jako celek, který jsou super, akorát jsou většinou dost drahý a taky se už nedají rozšiřovat, protože jsou plný. Pak ještě existují semimoduláry, jako třeba tady ten Erebus od Dreadboxu, a nebo tady ta MS-20, s kterýma se dá taky pečovat. Ty jsou jako základ dobrý, ale když chcete dál pokračovat a rozšiřovat, tak stejně asi budete potřebovat modulárový case. Pokud si chcete postavit svůj vlastní systém, doporučuji vám se zaregistrovat na stránce modulargrid.net. Tam je databáze všech modulů se spoustou informací, ale hlavně si tam můžete virtuálně postavit modulár a taky si to pěkně naplánovat. Ale s tím plánováním to moc nepřehánějte. Možná je lepší trochu zaexperimentovat a pak třeba modul s někým vyměnit, než týdny hledat ideální řešení. Ještě doporučuji stránku mafigler.com, kde je obrovská komunita modularistů, který vám jistě budou ochotný pomoct, jestli v něčem nemáte ještě jasno. A také je tam spousta zodpovězených otázek, pokud ještě hledáte na něco odpovědi. Moc doporučuji. A zpátky k vašemu systému. Doporučuji pořídit si větší case, než potřebujete, aby vám pak nebylo smutno, že nemáte kam strkat nový moduly. Ideální, podle mě, je 19-palcový dvouřadák. Tomu stačí jeden napájecí zdroj, dva buzzboardy do každé řady jeden, takže se vám tam vejde plno modulů. Takovej case si můžete koupit už hotový, ale samozřejmě si ho můžete postavit doma na koleni za zlomek ceny. To samý platí i pro moduly. Na trhu jsou dostupné moduly už hotový a připravený. Ale můžete si objednat i DIY kity. To znamená, že vám do schránky přijde hromada součástek. Taková stavebnice. Je tam panel, deska a hromada součástek. Když jste šikovný, tak si to za odpoledne pospájíte a tím třeba ušetříte i polovinu ceny, která by byla za jinak sestavený modul. Neumíte moc pájet? To nevá. Existují i moduly, které jsou přímo vhodné pro začátečníky. Zpravidla tam bývá rozepsaný všechno krok za krokem, takže nemusíte být žádný extra profíci, abyste to zvládli sami zapájet. Pokud jste ale nikdy nepájeli, tak by bylo asi lepší navštívit nějaký modulárový DIY workshop. Takový se dějí po celé Evropě ve velkých městech a i tady kluci z Noise Kitchen takovýhle akce pořádají. Tam se jenom zaregistrujete, naučíte se pájet a pak si domů odnesete svůj vlastní modul, což je skvělý. A pak vlastně si můžete poslat všechny tyhle DIY kity a ušetřit peníze za čas strávený s pájkou. A to je bezva, co potřebujeme na začátek. Uvědomit si, jaký typ nástroje má být náš modulár. Zkusit si ho virtuálně připravit na stránkách modulargrid.net. Pořídit si větší case, než potřebujeme. O tom, jak se staví case, připravují díl. Taky by bylo dobré oprášit pájku nebo se naučit pájet. A hlavně to nepřehánět s plánováním. To je pro dnešek všechno. Díky a čau!